Určitě každý z vás má nějaký herní zlozvyk, kterého se nemůže zbavit a stále dokola ho používá. To neznamená, že jste špatný nebo že děláte něco vyložené špatně. Jsou to zlozvyky, které děláme všichni. Ačkoliv můžete hrát jen příběhovky, je to i přesto několik zlozvyků, které používá nespočet lidí nezávisle na sobě. A přesně o tomhle bude dnešní video, kde si povíme 7 nejhorších herních zlozvyků. Číslo 7 sledování vašeho skóre. Tohle budete znát hlavně z multiplayerových stříleček jako je Call of Duty, Battlefield, Titanfall a podobně. Určitě se vám už stalo, že během hry se podíváte na vaše skóre a to nejčastěji po tom, co umřete. Já osobně se třeba na tu tabulku podívám i třikrát po sobě, než se dostanu k nějakému gunfightu. A určitě nejsem jediný. Někdy se na tu tabulku kouknu, i když jsem vůbec nic neudělal. Jen abych si připomněl, jaký mám vlastně KDčko nebo skóre. protože jsem to za těch 15 sekund stihnul zapomenout. Číslo 6. Přebytí po každém výstřelu nebo zabití. Určitě zase nejsem jediný, kdo tohle dělá. Někoho zabijete a pak máte nutkavou potřebu si přebít, protože co když za rohem potkám dva nebo tři lidi najednou a nebudu mít dostatek nábojů v zásobníku na to je zabít? To se přeci nesmí stát. Tak si radši přebiju, pak potkám tři lidi na jednou a to, že mám plný zásobník, mi vůbec nepomůže, protože stejně dostanu přes prdel, protože zkrátka a dobře je jich na mě moc. Ale vždycky mám ten pocit, že prostě musím mít plný zásobník, ať se děje cokoliv. Protože co kdyby, co kdyby náhodou se povedlo, že ty tři lidi zabiju. A ani nedokážu spočítat, kolikrát jsem umřel jenom kvůli tomu, že jsem si hned po zabití přebíjel a zrovna přiběhl další protihráč. Číslo 5. Špatná ergonomie těla při sezení. Tohle určitě posloucháte neustále, nehrb se u toho počítače nebo neseď tak blízko televize nebo počítače. Jasně, tohoto slycháváme už od dětství a nechci znít jako vaše rodiče. Já sám u toho hraní mám takovou pozici, která mojí páteři nebo zádům stoprocentně neprospívá. Ale pokud chcete hrát x hodin bez nějakých větších potíží, je fajn, když budete na křesle nebo na gauči sedět rovně, minimálně, aby vaše záda kopírovaly dané křeslo nebo gauč. A ano, vím, že když se předkloníte, máte pocit, že hrajete líp. Ale hádejte co, dělají to úplně všichni, ale žádný reální efekt to nemá, jedná se jen o placebo efekt. Ale i přesto to stejnější budeme dělat, i když víme, že se jedná jenom o placebo číslo 4 ještě jednu hru. Určitě znáte tu situaci, kdy jsou dvě hodiny ráno a vy si říkáte ještě jednu hru, nebo ještě tenhle úkol, nebo ještě se sbírám tohle a půjdu spát. No a ve skutečnosti jdete spát pět hodin ráno. Naprosto upřímně každý tohle to už zažil. Ani to nutně nemusí znamenat, že jste na té hře závislí, nebo něco takového, nebo že to je zkrátka a dobře špatně. Den o to, že když se bavíte, tak čas prostě utíká úplně jinak a vy sotva mrknete a máte 4 hodiny pryč. Zvlášť hry jako City Skyline nebo i nějaký Battle Royale jsou na to úplně ideální, protože tam ten čas utíká tak strašně rychle, že to ani člověk nedokáže pobrat. No a pak se vám najednou nechce od hry hned odcházet jenom protože už hrajete dlouho nebo je pozdě. Takže si právě řeknete, že ještě poslední hru, ještě poslední quest a už vážně půjdu. Ale ne, nepůjdete, těch posledních questů bude ještě 20, těch posledních her bude ještě 10. Ale nalháváme si tohleto všichni. Číslo 3. Sbírání všech předmětů ve hře, abyste je mohli prodat. Pokud hrajete RPGčko, tak tohle to moc dobře znáte. Tu nutkavou potřebu všechno se sbírat, protože až se po 10 hodinách dostanete k nějakému překupníkovi, tak všechny tyhle ty věci, co jste nazbírali, můžete prodat a koupit si novou lepší zbraň, kterou stejně budete používat dvě hodiny, protože pak najdete lepší od nějakého šupáka na zemi. Tak i přesto mi určitě dáte za pravdu, že neustále svítící kolonka plného inventáře nebo zpomalení pohybu, protože právě máte plný inventář a taháte sebou 4 Zlatých hrníčků, abyste je mohli prodat, je celkem dost otravná. Ale nemůžete jen tak něco vyhodit, že jo? Protože co když vám těch 12 zaťáků za ten jeden hrníček prostě bude na něco chybět? To se prostě nesmí stát. A tak půl hodiny přemyslíte nad tím, jakou věc inventáře vyhodíte, abyste zároveň nepřišli o něco cenného, ale zároveň abyste mohli novou věc do toho inventáře dát. Číslo dvě, Přeskočení dialogů. Ani nespočítám, kolikrát jsem přeskakoval dialogy, u kterých jsem si myslel, že jsou nedůležitý. No a pak se najednou ocitnu v úplně nový lokaci proti úplně novým nepřátelům a najednou se po mně hned něco chce, a já zrovna naprosto vůbec nevím, co mám dělat, kde to sakra jsem, jak jsem se tam dostal, protože jsem přeskočil blbý by dialog. Je sice pravda, že tady se spíš jedná o špatný design fungování dialogů než zlozvyk, ale to, že přeskočím dialog, který je nějak důležitý nebo zajímavý, se mi stává skoro furt. A určitě nejsem jediný. Číslo jedna: sbírání všeho. A teď nemyslím sbírání všech předmětů do vašeho inventáře jako v RPGčkách nebo v adventurách, ale ta nutkavá potřeba rozbít všechny krabice, sezbírat všechny jablka nebo mince nebo cokoliv, nejčastěji ve hrách jako je Crash Bandicoot nebo Ratchet of Clank, kde prostě nemůžete dopustit to, abyste vynechali jedinou bednu, jediný šroubek, jediný nesebraný ovoce a podobně. A i když se stejně snažíte všechno sebrat, většinou vám vždycky jedna nebo dvě ty krabice nebo ovoce zkrátka a dobře chybí, takže musíte celý level dělat od A v této situaci už jsem se ocitnul několikrát, že to ani nedokážu spočítat a stoprocentně nebudu sám. Každopádně by mě hrozně zajímalo, jaký máte vy herní zlozvyky. Zajímalo by mě, který máme stejný, u kterých se mnou souhlasíte, nebo jestli tam máte nějaký, který jsem úplně vynechal, na který jsem úplně zapomněl. Toto bych byl rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuji za sledování, za odběry, za lajky, jste naprosto boží. Děkuji moc všem, užijte si zbytek dne a zatím čus.